strana čtyři, prázdný trojuhelník, cvičení dvě. Přečteme si da zadání. Přečti, utvoř otázku a odpověď. Čteme pěkně slova dohromady. Máma má čtyři houby, ale oni to jsou hříbky, radši to přečtu čtyři hříbky. Matýsek má Jeden hříbek. Prohlédneme si zadání. Čtyři hříbky, jeden hříbek. No to je jasné. Čtyři hříbky je více než jeden hříbek. Můžeme říct, čtyři je větší než jedna. Co mě může zajímat? Kdo má víc? Máma nebo Matýsek? No protože čtyři hříbky je více než jeden hříbek tak máma má více hříbků než matýsek. Druhá úloha. Emma má dva hříbky. Kluk má čtyři hříbky. Porovnáme zobrazení. Dva hříbky, čtyři hříbky, mhm, dva hříbky je méně než čtyři. A mohu říci, dvě je menší než čtyři. A zase tu otázku, kdo má více, kdo má méně. Více má kluk, méně má Ema. Ema má méně hříbku než kluk. A jdeme na poslední úlohu. Kluk má čtyři hříbky. Máma má čtyři hříbky. Čtyři hříbky, čtyři hříbky. No to je úplně stejně. Čtyři hříbky, rovná se čtyři hříbky. Čtyři, rovná se čtyři. Kdo má více, kdo má méně? Nikdo nemá více, nikdo nemá méně. Kluk i máma mají stejně. Tak, přečtli jsme, utvořili jsme otázky, utvořili jsme odpovědi, takže celé druhé cvičení je hotové.